Tak já jsem strašně moc rád, že dnešním dnem Česká pošta podepsala smlouvu s Československou obchodní bankou na dalších 10 let. Česká pošta má na tomto trhu zkušenosti, 25 let poskytujeme bankovní služby, 1500 pojišťovací služby. To, co si od té spolupráce slibuji do budoucnosti, je především profesionalizace, rychlejší obsluha klientů. Budeme mít napojený bankovní a poštovní systémy, to znamená, že klienti dostanou daleko rychlejší a komplexnější servis na našich pobočkách. Dále budeme rozšiřovat naše specializovaná místa. Chceme až o 60% rozšířit naše specializované přepážky na bankovní a pojišťovací služby. Takže těch novinek a dalších synergických efektů bude určitě hodně a já jsem strašně moc rád, že Česká pošta takovou tu smlouvu na 10 let má. Dnešní slavnostní podpis je vyvrcholením několika měsíčního, konkrétně 5měsíčního tvrdého vyjednávání mezi týmem ČSOB a České pošty, kterým patří plné absolutorium za to, jak perfektní práci odvedli. Jednání bylo tvrdé, namáhavé, ale naprosto korektní, takže si myslím, že výsledek předčil očekávání na obou stranách a je to vynikající základ pro budoucí spolupráci. Já si myslím, že pro zaměstnance a klienty je velkou přidanou hodnotou fakt, že ČSOB přišla s nabídkou komplexní obsluhy ve smyslu jedné skupiny, která poskytuje všechny služby, včetně pojišťovacích a se svým unikátním bankopojišťovacím modelem a nahradila tak vlastně dnes přítomných 9 různých firem na České poště, které finanční služby nabízejí. Takže pro všechny by to mělo být jednodušší, lépe pochopitelné, transparentní a podle mého tak názoru také přivětivější na pohled, protože to nebude už papilon všelijakých barev a plakátů, ale bude to mít všechno jednotnou formu. Takže já si myslím, že všichni se máme na co těšit.